Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
vás vítám u vašeho čtení. Tady vítám všechny sluneční bíky. A pokud si sem přišli pro poselství i měsíční bíci, tak vítám i je. No, a já už si tady domíchám karty pomalu. A mrkneme na to. Tak co můžete sami změnit, milí bíci, tak to se většinou týká vaší práce, vašich schopností, vašeho nasazení pracovního. A můžete změnit konec konců i něco v poli svého působnosti. Vy sami se můžete rozhodnout, co budete dělat. Čemu budete věnovat svůj čas, svůj prostor. Jo, vy sami si určíte, co to bude. Máte trošičku zvolnit. Chodíme říct, jako zastavit se fyzicky, že vaše tělo už reaguje na přetížení. Vy jste schopni jet na maximum, to ukazuje ten mák, ale máte zvolnit, máte si všechno užívat. Máte být v přítomném okamžiku. A pan Rohlíček tady má nočník a budík, jo? Takže on respektuje čas, že všechno potřebuje svůj čas. I to, aby si došel na nočník, když to takhle zjednoduším. Když jde na ten nočník, tak nespěchá, ale vlastně si to užije. Máte trošičku zvážit svoje vyzařování, protože konec konců září poměrně dost energie, což ukazuje to slunce. Jo. Ale pozor, aby to slunce nespalovalo vaše okolí. Takže tu energii, kterou záříte, tak zohledňujte také to, jaké planety jsou kolem vás. Jak blízko kolem vás třeba létají a jak moc nebo málo se můžou spálit. O to vaše světlo. Takže ještě mi tam chodí. Je pěkný mít nějaké morální a duchovní ideály. Jo, ale tím, že to člověk pak žije, tak vlastně potom i ničí to své okolí a i degraduje vlastně sám sebe trošku. Jo, tím, že není schopný žít jako obyčejný život. Není to teď moc o nějaké radosti, jakože naopak byste se měli naučit utípnout radost, když je v tom nejlepším. Jo? I tady totiž cítí taková bezbřehost. Jako bezbřehost, neschopnost nepodlehnout nějakým, řekněme, lákadlům. Jo? Je pravda, že vy místo, abyste generovali zisky, tak spíš teď hledáte, analyzujete, kde jste vydělali nejvíc, jakým způsobem to bylo a snažíte se vyvodit z toho nějaké pravidlo pro to, co teď děláte. Takže do té minulosti koukáte i bez nějakého zvláštního citového zaujetí a víte, že musíte v některých případech jednat chladně a účelně a stejně tak i v tom, jako co máte dělat. Takže tu změnu, kterou potom provedete, ta bude vycházet z téhle z té úvahy. Zajímavé je, že něco chcete změnit někde jinde. Že se chcete taky uplatnit někde jinde. Vlastně plánujete jakýsi skok, pravděpodobně v tom říjnu ho uskutečníte. Možná to bude nějaký výjezd někam do netradičního místa.
A nebo to bude ta úvaha, že když bych byl někde jinde, žil někde jinde, tak bych se možná líp uplatnil, jako, ale není to jistý. To je vaše jako stouha, jako, to vy chcete, ale jistý to ještě není. Zdá se, že tady dost kmitáte mezi nadějí a beznadějí, takže tam si udělejte trošičku v tom pořádek, jakože ta naděje tam je přece jenom potřeba, jo? Že nejde vstupovat věcí do věcí úplně jako bez té naděje na zlepšení nebo. No, víte, co mi chodí, že vlastně vy se budete muset naučit trošičku posuzovat lidi a začít to i jako tak trošku ventilovat slovně mi chodí, jo? Že vy si spoustu věcí necháváte pro sebe, svoje vhledy, ale teď bude už asi začít, bude čas začít rozlišovat. Jo? Rozlišovat, pojmenovávat. Neříkám odsuzovat, ale rozlišovat a pojmenovávat. Takže to není jako nálepkování třeba někoho, ale pojmenování jako těch třeba jeho slabých stránek nebo toho, co se vás nějakým způsobem dotýká. Protože máte k dispozici vlastně talent jako vidět pod povrch mi chodí. No, souvisí to trošičku s tou další kartou, protože zejména tady utkávání se s neomaleností druhých lidí, kteří se vás snaží nějakým způsobem vyřadit ze hry. Jsou tam nějaké falešné přísliby, přijď, počkám na tebe, přijdete, není tam. Pojď se mnou na rande, přijdete tam, nečeká tam. Že to je vlastně vyrovnání se s tím vyřazení ze hry, s tímhle s tím tématem. A tam ještě je jedna věc, že vlastně vy to máte brát úplně jako bez emocí, že to souvisí totiž s tím, jak jsem říkal, že máte nějaké ideály, ale ty ideály nemusí být. Doufám, že jsem to teda říkal u vás. Teď se mi to. mi spoustu věcí chodí, ale doufám, že jsem to říkal u vás, že máte nějaké ideály, mravní ideály, duchovní ideály, a teď čekáte, že ty druhý budou mít stejný ty ideály. Ne, nemusí mít. Takže vy to máte prožívat bez toho, z toho náboje, jakože se to děje vám osobně. Plus mi chodí, že vaše fyzické tělo vás zrazuje v tom říjnu a i to máte brát v ledovém klidu. Budou vám tady chodit nějaké zamilované SMSky nejspíš a zamilované e-maily. Je tady plynoucí, láskyplná komunikace, hodně. Pozor na to, co se bude dít v práci, zejména v té práci, kterou děláte rádi. Přistupujte k práci vždycky odpovědně, to se vám vyplatí v tom říjnu. Je tady čas nějakého rozcházení. To přichází ale jako zpráva z duchovního světa. Máte tady nějaké rozcházení. Ale chodí mi to jako styl života. Rozcházíte se svým starým stylem života. A pozor, potřebujete vydělávat peníze s obrovským nadšením. Nevím proč, jako kdyby jste málo byli nadšení. Kdo ví. V každém případě hodně nadšení to chce. Hodně. Jo? Penízky vydělávám s velkým nadšením. To je super, přišla mi objednávka. To je super, to je skvělý, mám radost. Dva klienti se mi přihlásili, nebo. Dokážete si představit tuhle energii, jakože třeba obchodníkovi přijde objednávka a namísto toho, aby jen mi ji zapsal a tak, tak udělá. Super, mám objednávku. Jo, že vlastně takovýhle přístup se vlastně po vás jako chce. To je to nadšení, který vy máte dávat do vydělávání peněz. A chodí mi to tam stejně i když někdo zruší objednávku, no to je bezvadný, tak on půjde prudit někoho jiného třeba. Něco v tom duchu. Já si to teď možná jako moc jako zlehčuju, jo? Ale něco v tom duchu. Však vy si poradíte.
Ještě se mi vybavuje ten rituál, ten Indů. Jo, Indové často, když mají penízky, já tady teď penízky nemám po ruce, tak vlastně oni s tím takhle poťukávají celé tělo, jakože dávají hubičky penízkům, pak se tím poťukají tělo, aby dostali energii peněz do toho fyzického těla, do té aury, aby to otiskli. Tak možná, já jsem měl spíš udělat s SMincí, co? Ať mi přijdou penízky. Tak možná něco takového máte dělat. Když co, tak ať se lidi diví v krámě, když dáváte tisíci korun do peněženky, že se s ní dřív poťukáte po čele a po bradě a po prsou a po rukách. To je jejich věc, ať se diví, ale vám pak budou chodit, že jo? Vám pak budou chodit. Tak. Učitel. Možná, že tadyhle tu změnu plánují zejména těch, kteří chtějí něco učit. Učit druhé lidi. Nemusí to být nutně učitel, může to být, že jdete vyučovat nějaký seminář a podobně. Láska. No, láska jako je pěkná, ale já vlastně pojmenovávám ty neduhy těch lidí z lásky. Ne, protože je nemám rád, že jo. Já tedy rozlišuji, protože mám ty lidi rád. Kdyby mi na nich nezáleželo, tak to nedělám. Žárlivost. Neomalenost druhých lidí může být spjata s určitou žárlivostí na vás a na váš úspěch. Budete se rozcházet s nějakým svým zvykem v práci, co znamená, něco tam bude jinak. Něco se promění, sám jsem zvědavý. Jo, a to je to, že vy tam potřebujete mít nadšení a ne energii takového zklamání. Vy potřebujete prolomit energii zklamání u těch peněz. A jo, ještě mi tady chodí říct, to je přesně to, když se vás někdo zeptá, no a co, jak to jde v práci? A ty řekneš, no mám jednu objednávku, to je super. Jenom jednu, jo. Jakože vy musíte mít radost z každý ty objednávky, ne jak ten člověk jenom z té, jakože z té představy, že jich budete mít 100 nebo 150. Jo, takže třeba si dokážu představit masérku, která začíná a bude dělat scénku radosti kolem jedné osoby, která se jí přihlásí na masáž. Ale tím já vytvořím velký nadšení a to nadšení mi přitáhne další, jako, další klientku nebo dalšího klienta. A proč? Protože vesmír reaguje na emoce, ne na myšlenky, ne na to, že si přemýšlíte o tom, že vám někdo přijde. Ne, na emoce. Tak proto. Tadyhle mi chodí jako zpráva z toho duchovního světa ještě, že se to týká ano práce, týká se to nějakého kolegiálního vztahu, který byl přerušený, což ale vlastně přineslo jakousi soběstačnost v tom, co dělám. Takže to není jako vyloženě špatná zpráva, to je jenom to, že je dokonán ten proces. Jo? Takže toto, ta zprávička z duchovního světa je už potvrzení dokonaného procesu. Takže se vám to v tom říjnu podaří dokončit, jo? Že se nějakým způsobem vlastně etablujete v novém. Takhle. No a my se uvidíme příští měsíc. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo? Všechno za smysl.